Je s vámi víkendový radiožurnál. Španělská Segovie hostí 5. ročník festivalu evropského filmu. Významné zastoupení na něm má i Česká republika. Režisér Jan Švankmajer obdržel během festivalu cenu za celoživotní tvorbu. Podívejme se tedy spolu s naším spolupracovníkem přímo do centra dění. Celá Segovia si v těchto dnech užívá příjemnou atmosféru 5. ročníku festivalu evropského filmu Muses. Mezi více než 90 filmovými projekcemi a bohatým doprovodným programem má nepřehlednutelné zastoupení i Česká republika. Yo lo veo con grandes expectativas, ¿no? Porque primero los países de Domnívám se, že vyhlídky jsou velmi nadějné, řekl mi ředitel festivalu pan Eliseo de Pablos na otázku, jaký je podle něj potenciál pro prezentaci naší kultury ve Španělsku. Země střední Evropy tu zatím nejsou až tak známé, na druhou stranu ale má Česká republika u nás takovou pověst, že všechno, co odtud přichází, bývá velmi kvalitní a zajímavé. Chceme u nás více prosadit evropskou kinematografii, a to jak u filmových diváků, tak i mezi distributory, dodává dále ředitel festivalu. K naplnění těchto cílů nám napomáhají i vaše skvělé filmy, jako je Protektor, Kawasaki Hrůže nebo Snímky Jana Švankmajera. Prezentaci díla Jana a Evy Švankmajerových je na festivalu věnován značný prostor. Na vernisáži jejich velké retrospektivní výstavy nechyběl ani velvyslanec České republiky, pan Karel Beran. Jsem velmi rád, že jsme dnes tady mohli představit pana Švankmajera a musím říct, že ohlas, který jsme získali během prvního dne, je neuvěřitelný a jsem velmi spokojen s tím, jak celá akce proběhla. Jedním z vrcholů festivalu byl společenský večer věnovaný poctě Jana Švankmajera, který zde přijal významné ocenění. Cena za životní dílo je tak trochu smutná cena, protože vám připomíná, že jste ve věku, kdy se udělují ceny za životní dílo. Nicméně festivalu za tu cenu děkuji. Účast českých umělců na přehlídce zajišťovalo a koordinovalo České centrum v Madridu. Festivaly jsou pro nás skvělá šance představit naše současné kulturní trendy širokému publiku. Česká centra takto fungují v roli otvírače dveří, což našim umělcům vytváří reálné šance proniknout na španělskou scénu. Uvedla ředitelka Českého centra paní Věra Zátopková. O projekce a doprovodné akce je tady obrovský zájem. I v trochu již mrazivém počasí potkáváme všude stále plno lidí. Většinu představení se vstupenky vyprodali během několika hodin. A jaký přehled o české kultuře mají sami diváci? Velmi mě zajímá veškerá kultura, která je z východu. Jsme rádi, že zde na festivalu se můžeme setkat nejen s českými, ale i ostatními evropskými filmy. Svěřila se nám Luisa, která právě navštívila expozici Jana Švankmajera. Z české kultury znám především hudbu, říká Miguel Ángel z Rivas a dále pokračuje. Znám Dvořáka, Smetanu, Supka a Fučíka. Na filmové přehlídce Muses v Segovii se dostalo i na prezentaci naší současné taneční hudby. Skupina Midi lidi se zde představila z pozice tvůrců hudby k filmu Protektor. Nechme se překvapit, zda právě tato příležitost se pro ně stane odrazovým můstkem k průniku na španělská pódia. Pro radiožurnál Tomáš Průša, Segovia.